Čau, tady je Robocop Martin z Anareusu. Dneska se podíváme tady na tu filmovou klasiku a to je pistole Auto 9 od KFC. Takže tady ta pistole, jedná se teda o filmovou repliku z filmu Robocop. Je ta pistole založená na předloze pistole Beretta 93R a vyrábí teda firma KSC, což znamená, že ta zbraň je celoplastová, kromě zásobníku. Takže nejtěžší na té zbrani je vlastně ten zásobník, zbytek té pistole je relativně lehký. Zásobník je na 38 ran. Poháněné plynem a co je důležitý, tak do pistole by se neměl dávat jiný plyn než slabý plyn, takže Nuprol 1 nebo modrý Nimrod. Jakýkoliv další jiný plyn, silnější, by mohl tu zbraň poškodit, mohl by uletět závěr, mohlo by se cokoliv stát, takže fakt jenom používá lehký plyny. Jo, ta pistole je opravdu hezky zpracovaná, ale je to kvůli tomu plastu a rozhodně tuhletu věc za bezmála 6000 si nechcete poškodit. Je tam hodně detailů, například třeba co nás překvapilo, tak i tady je vlastně OCP, ražení policie, což je jako hodně jako hezký detail. A ta pistole, byť je plastová, tak působí velmi solidním dojmem, dobře se drží v ruce s tím zásobníkem. Ta váha spočívá hlavně v té rukověti, takže fakt i jednou rukou se to dá hezky držet a mířit s tím jako Robocop. Jako i filmová předloha má ta pistole přepínač na single a full auto, což je rozdíl oproti filmové verzi, kde byl i tříranný burst, tak tady je teda jenom full auto. Pojistka je pak tady takhle na zadní straně. Všechno se to krásně dá ovládat pravou rukou. Záchyt závěru potom zde a rozborka se provádí jako u Beretty. Takže vydáme zásobník. Takže tady páčka, tady vystrčíte pin, pin vám vyjede. Sundá se vlastně ta přední část, zbyde vám tělo zbraně z hlavní, sundá se závěr. Takže takováhle vlastně rozborka pistole. Jak vidíte, tak ta hlaveň je prodloužená, ale nicméně to není úplně až do konce. Jo, vychází to zhruba někam sem, takže i by se ta hlaveň dala ještě případně prodloužit. Co je zajímavé, tak tady na tom kusu je i závit vnitřní. To je skládání zpátky závěr. Okay. Takže skládání zbraně zpátky. Pozor tady na ten vodič pružiny, ten je tam jen tak lehce nasazený, může vyskočit. Nasadí se závěr na rám, zdá se, že to nesedí, stačí dát zpátky, zaklapne se a vlastně už to sedí. Jo? Pak už se tam dá jenom jakoby ta vnější část. Pak vložíme čep, který se jenom zamáčkne. A tím je zbraň zpátky složená. Takže relativně jednoduchý, jenom pozor na pár těch míst, kde se to může tvářit, že se to seklo, ale neseklo se to.
Nice shooting, son. Jak jsem říkal, zbraň má 2 režimy střelby, je to single a full auto. Tohle to je full auto. Tohle je single. Jak je ten závěr plastový, tak to má hezkou odezvu. Je to rychlý, snappy a na to full auto je to fakt zábava. Takže určitě si s tím užijete hodně zábavy. Tak jo, to je Auto 9 od KSC, Robocopova zbraň. You can never win.